Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je D-Tain a já vás vítám u další hry ze série Co je to? Je to další indie hra, jmenuje se Color Symphony a je od studia Remimory. Je to vlastně skákačka, která si hraje s barvama, já jsem hrál asi přibližně 20 vteřin, jenom abych si nastavil OBS na nahrávání a společně zjistíme, o co jde, řekneme si názor, je free to play, můžete si ji sami stáhnout, sami si ji zahrát a jak určitě víte, tak já mám rád hry, které mají něco navíc, nejenom samotný příběh a všechno. Tohle má navíc hraní s barvama a já bych rád zjistil, o co jde, takže se podíváme na hru, řekneme si o ní pár slov a pak ji možná zhodnotíme, uvidíme podle toho, kolik nám toho ta hra dá. Takže Color Symphony, right now, let's go. Yes. Co kdybychom byli jednoho dne opuštěni? A byli bychom ponecháni na místě, které nikdo nezná. Tedy New York. Dokážeš umedvědit tu situaci? Remimory uvádí. Je zde muž. S dlouhýma bílejma vlasama a elfskýma ušima. Který byl raněn jeho důvěrným přítelem. Který byl upír, by the way. A byl svržen do pekla. V realitě, kde není štěstí a není potěšení. A.K.A. Lucerna. Teď! Skáče z Empire State Building. Začal nebezpečnou cestu, aby chytil aspoň poslední paprsek světla. Pekle jsou pod mě, očividně. OK, já jsme ve hře, takže máme tady, vidíte, že grafika hry tak je jednoznačně dost taková osobní, osobitá. Můžeme skákat, takže přeskáčeme nahoru a proběhneme dveřmi. Tady právě začíná, vy vidíte, že ty první kola, který mi brání v cestě, tak jsou modrý a já když přepnu hru do modrá, tak kola zmizí. Další jsou zelený a přepnu hru do zelená. Poslední jsou žlutý. Tohle je vlastně způsob, jakým hra funguje. Přepínáte si barvama. A OK, tohle většinou není dobrý dělat, ale jak vidíte, tak občas se to povede. Tady to vypadá, že nemám cestu, ale našel jsem. Jednoho dne, spoustu let zpátky. Lidé, které jsem myslel, že jsou mými přáteli, mě hodili do vnějšího světa, nebo někam tak. 10 let později jsem se vrátil domů a hledal jsem pomstu. Ten pták by mi určitě ubral, naštěstí jsem si prohodil barvy. Teďka budu potřebovat bílou. Skoči dolů. Oh, bylo těsný. Ale kde jsou ti, co mě zradili? Já tady musím přepnout do bíla. OK. Ups. Jsem reagoval rychleji, než vůbec plošina přijela. Oh. To jsem nemohl tušit, že to tady bude dvouhlavý pes. OK, já potřebuji vez. To mi úplně rozumím. Potřebuji přepnout, já jsem umřel. OK. Max rovná se VZXC. Aha. Tento svět se změnil natolik, nemůžu najít nic, co by se týkalo mé minulosti. Tady budu potřebovat zelenou.
Teď musím bílou. Nice. Má to skvělou hudbu, by the way. Takovou, která je dost dobře akční k tomu, co se děje na obrazovce. Ups. OK, no. Ne. Ježíš Maria. Modrá. Zelená. Ne. Jak můžu být v tomhle tak špatnej? Modrá. Teda bílá. Teď potřebuju zelenou. Teď potřebuju modrou. Aha! Teď potřebuju zelenou. Teď potřebuju skočit na tu platformu. Teď nevím, jakou barvu potřebuju. Modrou. Nice. Teď budu potřebovat modrou. Tohle dokážu přeskočit. To nevím, proč mi... Jo, já se musím dostat dolů. Modrou. Nice, teď budu potřebovat bílou. Si myslím, že koncept té hry tak je fakt dobrý. To, že to má grafické zpracování, jaké to má, to vůbec nevadí. Myslím si, že ta myšlenka je dobrá. Nebo myslím si minimálně, že ta myšlenka je hodně, hodně zajímavá. Je to prostě něco, co jsem ještě nehrál, je to něco, co jsem neviděl, je to něco, co neznám, je to... Samozřejmě ten princip té hry tak je hodně... neřekl bych úplně originální. Pardon. Nebyla tam odpověď, i přesto, že jsem tolikrát křičel, bylo tam pouze ticho. Samozřejmě je to prostě klasická skákačka, kde ještě používám místo oh shit boje. Kde používám místo sakra boje měnění barev, to znamená, že místo tlačítka útoku, tak mám tlačítko na měnění barev, takže zase až taková změna to samozřejmě není, ale skoro. Ups, ale napadlo mě to, škoda, že až pozdě. Musím fakt pochválit tu hudbu, i přesto, že jde slyšet, že to je fakt jenom loop. Že to je jenom loop, který se pořád opakuje, tak to není zase až tak špatný. Dá se to relativně dobře poslouchat a hodně tak to... Si myslím, že tomu hodně ta hudba přidává. Tyjo, já nevím, jak mám tohle udělat. Já vím, že jsem to udělal tím, že mě ten vlk kousl, ale... Nice. Já teď nesmím dát žlutou, takže to znamená, že já musím nad modrou. Easy peasy to do easy. To nevím, jestli přeskočím. Aha, to nemusím přeskakovat. Nesmím dát modrou. Exit, modrá. Pro kontrolu, jestli náhodou někde není něco, co bych měl vidět. Ups, musím dát zelenou. Nesmím dát modrou.
Teď musím dát modrou. Já jen přemýšlím, jestli vážně, tak to chce, abych udělal to, co si myslím, že to chce udělat. Že tohle není žádná barva, ne? To asi úplně nejde, si myslím. Jo, já vím jak. To už chtělo kombinaci dvou kláves dokonce. Zelená... OK. Jak říkám, prostě jsou hry, ve kterých jsem dobrý, a jsou hry, ve kterých jsem špatný. To jsem ovšem nemohl tušit, tohle. Ale problém je, že já to nemůžu do zelený přepnout. Vlastně můžu. Ve chvíli, kdy vyskočím na ten druhý, tak už můžu přepínat na zelenou. Jo, a on takhle ale nepřijede. Je. Yeah. Ha. Začíná to být těžší a těžší, abych řekl pravdu. Dveře jsou tamhle. Znamená... No tak, když jsem to zmáčkl. To je vlastně jednoduchý, stačí mít převnuto na modrou. A ve chvíli, kdy se dostanu na ten krystal, který jede nahoru, tak přepnu na zelenou a tím pádem se dostanu v klidu do konce. Jo, OK, tak to jsem nečekal, toho jsem si nějak nevšiml, nevím, jestli jsem vůbec si toho mohl všimnout. Up. Proč všichni opustili tento svět? Takže zelená. Modrá, bílá. Jo, takhle přesně jsem to chtěl udělat. Velice jednoduchá část. Exit. Je. Yeah. Jak říkám, jsou hry, ve kterých jsem dobrý, a jsou hry, ve kterých úplně dobrý nejsem. Většinou je teda pravda, že vidíme hlavně ty hry, ve kterých dobrý nejsem, ale... OK, tak tohle musím nějak... Výborně. Jak jsem se teď zabil? Takže bílá, proskočím dopředu. Nevím, na co jsem čekal teďka vůbec. Čekal, až mě prostě a jednoduše ten pták praští. Jo, tamhle mám skočit. To jsem úplně nemohl tušit.
Každopádně už teda je potvrzený, že ta hudba, co hraje, tak je jenom loop. Nevím teda, jak je to dlouhý loop, ale hraje to furt dokola, to... To už je jasný. Tam teď mám skákat? No okej. Mám takový pocit, že ty levely už začínají být moc těžký a už to bude nad moje schopnosti. Každopádně tohle je Color Symphony. Je to zadarmo ke stažení, můžete si to stáhnout. Já bych řekl, že to klidně můžete dohrát, že to není demo, že to je prostě free to play hra, kterou si můžete stáhnout a můžete si ji zahrát. A pak dostanete možnost podpořit výrobce. Já si myslím, že na to, že prostě je to dobrý, je to indie hra, ten koncept s těma barvama je určitě zajímavý, nebo aspoň myslím si, že je zajímavý, protože používám dohromady 7 kláves, který musím nějakým způsobem v jednu chvíli zmáčknout, nebo krátce po sobě musím přemýšlet, kterou barvu zvolím. Myslím si, že dál postupem času, tak by ta hra byla těžší a těžší a ještě víc by to vyžadovalo moje umění mačkat klávesy v určitým pořadí. Já si myslím, že je to určitě zajímavý a pokud se vám tenhle typ hry líbí, anebo prostě jenom nemáte co dělat a máte chuť si zahrát nějakou oddechovku, tak být vámi, tak bych určitě si zkusil tu hru zahrát a uvidíte, jestli vás to chytí. Takže tohle bylo Color Symphony, mé jméno bylo a je Detain, já se s vámi loučím, uvidíme se v dalším videu, mějte se krásně, čau.